Taky krásky vítám se u dalšího videa a já tuhle rubriku asi nazvu vlogy o ničem, protože oni jsou vážně o ničem, ale nevím, když jsem měla ty poslední dva nějaký takový ty moje, tak vás bavili, což se divím teda, jako můj život není moc zajímavý, když jsem furt doma teďka momentálně, občas třeba jedu teda jako kousek někam, třeba do města, ale jako nic zajímavého to teda není. No a zase tady tak budu jako kecat, se do blba jen tak jako. A nejsem teda namalovaná, mám teda tak jako všechno tak červený, divný, jo. Takže se prosím neděste, ale ty vlasy mi teďka třeba povyrostly. Už je mám, už mám skoro po prsa. Takže to mám radost. A jinak příští týden jdu teda ke kadeřnici. A plánuju teda jít do takový světle hnědý, tmavý blond, něco takového prostě tmavšího. Já se v tomhle prostě necítím nějak. Nevím, připadám se v tom taková strašně jednobarevná. Nevím, že mi to prostě ty vlasy mají barvu mýho obličeje, což se mi nelíbí. Takže já jsem se vždycky cítila líp prostě v těch tmavších barvách. No, prostě tak. Takže já vždycky jsem prostě byla na to tmavší. A navíc teď se mi nelíbí, když si prostě zvýrazním obočí, že mi jako to obočí přijde na mě tmavý nějak. Těm vlasům se mi to moc nelíbí. Takže proto teda chci si trošku aj obarvit ty vlasy. A plánuju teda nějak jakože u těch kořínků udělat takovej o něco světlejší, aby to prostě, aby pak nebyly vidět tady ty odrosty, až to bude mít trošku tmavší. Takže tady u hlavy budu takový ještě takhle jenom kousek melíru, takovýho světlejšího do toho, ne takhle blondětej, ale prostě tak, pořád takový odstín jako tvý tmavý. Uvidím, jak to teda vyleze. A plánuju teda vlogovat asi možná ten den, nebo tak jako, no, vlogovat. Něco takovýhleho na tenhle způsob. Jinak teda, já se teď mám venku úplně krásný jiřiny a úplně je jich tam fakt hodně, já vám je pak ukážu, až půjdu ven. No a jinak tady mi právě jakože trošku uschly fujky, tohle už musím jako vyhodit, to už jako není vůbec pěkný, ale natrhala jsem si teďka nový. Tak. Tady to tak jako mám položený. Jsou krásný úplně. Krásně červený. Takže já to teďka nějak jako poskládám do sebe a dám to zase do té. Já tady mám bordel, pardon. Zase do tady tý, to teďka používám jako vázičku, tady tu flašku od Arizona tý. No musím se tady trošku poklidit, protože na tom stole jako není úplně moc uklizeno. No jo. Je tam někde Bernísek, možná. Berní? Někam se schoval. Ježiši, já se sama sebe děsím. Tak já se vám pak zase ozvu. Už jsem si upravila kytičku, ale úplně nádherná. Jsou taky nádherný kytky toto. Moc to teda ve váze nevydrží, asi tak dva dny, ale jako vzhledem k tomu, že jich máme na zahradě fakt hodně, tak mi to nějak nevadí. Ale fakt krásný. To se mi moc líbí. A jdu se teda podívat ven a ukážu vám celý ty trsy, co tam teda jako máme. Já jsem se ještě nečesala, pardon. Nechce se. Matýska jsem tu ale nikde neviděla. Kde je ten pavouk? Tak byl totiž předtím pavouk. Tady tak jako se houpal ve větru. Tamhle. Ne. Křížák hnusnej, tlustej, fuj. Dneska krásně, konečně, protože teďka furt tři dny asi furt pršelo. Čau, Berní. Čau. Čau. Co k němu dáš? Čuhu. Co? Pojď sem. Pojď se mnou. Nic, no.
Tady někde byla žába, počkej. Jsi je tady někde? Sakra, teď tam žblunikla. Já to nikdy nestihnu, oni jsou hrozně rychlí. Hele, tamhle, tamhle, tamhle. Sakra. Tam někde je, ale ono je to nějaký úplně rozostřený. Tady je žába. Jo, byla. Jezdí jako. Jo, jinak tady je teda ten velký trs našich jiřin, takže je to fakt hodně veliké a rozrostlé. A tady ty jsou taky krásné, ale jsou strašně obrovský. A hned uvadno tady tyhle ty růžový, ale jsou krásný. A tady ty, to je jak v království čipkový růženky. Ale je to krásný. Tady takový jako ohraničený, jo. Aby nám se nikdo nečuměl. Roste nám tady ještě něco vůbec, ale už je takový podzim. Já jsem teďka jako dlouho nebyla na zahradě, protože furt pršelo, jak jsem se ani nechtěla. Je trošku jako mok. Všude rosa. Kde jsi tady vzal? Vždyť byl jinde. To nějak obešel asi. Hele, vajíčata mám. Těch je tu taky docela dost. A jsou moc dobrý. Není net domácí. Tady už je to teda takový jako chiu. Taky něco jako zelenina plus plevel. Takový jako, taková jako všeho chuť. Mně se ty vlasy fakt takhle moc nelíbí. A víš, teďka se to vymývá do takový prapodivně žluto zrzavý barvy, která se mi fakt moc nelíbí. Nevím, no. Takový divný, už mi to se odrůstá hrozně. Ten melír, v tom zase aspoň 20 centiáky odrostlý. Já ale vůbec netuším, co si dneska udělám na oběd. Já nevím, já mám teďka tenhle týden furt chuť na vajíčka. Když jsem si udělala vajíčka na měko v pondělí, v úterý jsem měla omeletu. Včera jsem dělala vajíčkovou pomazánku nebo něco s vajíčkama, takovou sírovou pomazánku s vajíčkama. No dneska už asi vejce ne. Tohle už bylo dost tenhle týden. Tak nevím, uvidím, co najdu. Něco snad vymyslím. Jo, vypadám fakt jak, jak smrtka, jak takhle na mě svítí, ještě nejsem namalovaná. Jo, no, no. Jo, tady je dobrý světlo. Nebo ne. Kde to za mnou věří, Berný? Patím. Patím. To nepít. To není miska na pití. Tu máš tamhle. No to je jedno, viď. Pení. Těm. Počem. Pojď je pomaču. Pojď. No. Ale počkej, nesedej na mě. Jo? On rád se dá na nohy, že jo? Že jo. No. Tím to smrdíš. To není miska, Benny. Ale jsem chutná víc dešťová, než to, co mu nalém. Než mě zaslintáš. Háji, kačí, to je jedno. Si Benny se vždycky mazlí. Co to je za světlo? Necháme ho při jeho intimní chvilce. Radši.
Já si říká, že bych mohla zkusit nějaký barevnější líčící tutoriál, jakož mi říkáte někteří třeba, že to mám furt stejný, nebo že nenosím žádný barevné rtěnky. Tak dneska jsem to všechno spojila a vytvořila jsem teda tohle, ježiš, to mi strčí vlasy. Takže vytvořila jsem teda tohle, je to takový hodně duhový líčení a líbí se mi to, docela se mi to povedlo. Je to takový hodně zářivý. A k tomu jsem teda dala ještě růžový rty, aby toho nebylo málo. Tak doufám, že budete třeba někteří spokojení, že jsem teda vymyslela něco zase trošku jinýho. No, mám to takový hodně... Je to hodně tmavý, ale ty řasy se mi dneska povedly a ta linka, takže jsem ráda, že se mi to třeba jakože povedlo. Když toho foťáku hrozně bolej ruce. Jo. Pořád jsem neuklidila a udělala jsem si tady ještě mnohem větší bordel, než jsem tady měla. Takhle se točí. Bordel. Všude bordel. A venku je fakt krásně, ještě se tam půjdu podívat. A ještě jsem si pořád nevymyslela, co si dám na oběd. Chleba. Já nevím. Nevím, na co mám chuť. Nevím. Co vymyslet ještě? Se mnou to rozhrabaná postel, to bych si taky mohla ustlat. Tak už jsem vymyslela, co si dám na oběd. Je to fakt kulinářský zážitek. Je to fakt rychlovka a mě fakt nic nenapadlo, ani se mi nechce nic dělat moc. No a... prosím, mám tady chleba. tady trochotávanýho sýra. Na to je plátek goudy. A na to mám posypaný teda grilovací koření, my používáme tady tohle od Vitany, je strašně dobrý a mě to na tom chlebu hrozně chutná. No, fuj, jak mi nejím. Ten vyberu. Fuj. Taky nemáte rádi kmín? Já nesnažím, když to rozkusnu třeba prostě v chlebu. Fuj. Úplně nenávidím. Tak, už to tam nemám. Tohle prosím stočím mikrovlnky. A nechám to rozpíct. A je to hrozně, hrozně dobrý. I Tomovi to chutná, taky moc to tady vždycky doma dělám. Taková moje specialita a hrozně mi to chutná. Tak, máme hotovo a oběd je hotový, takže to nejrychlejší oběd. To úplně hrozně. Au, dobrý a pálivý. Horký. A je to fakt strašně dobrý, takže to, fakt jako zkuste to a uvidíte, že to je fakt hrozně dobrý. Počká, já si vezmu ještě mám mobil, jak ho mám poberat, to teda. Nějak ho poberu, on mi možná cestou vypadne. Asi jo. Tak jo. Tak jo. To je teda oběd jak takový restaurační, jo. Tak a pustím si asi nějaký videa na YouTube. Nevím, jestli taky sledujete teďka prostřeno, tady tenhle ten týden. A doufám, že ten vlog dám ještě tenhle týden, já to fakt zapokusím dneska. Dneska je čtvrtek, tak doufejte, že bude ve čtvrtek. No, snad, pokusím se o to. Tak nevím, jestli teďka sledujete prostřeno, ale... To tam je taková... taková hrozná ženská, mladá, já nevím kolik je, 23 myslím, má malý děcko. Ale ta taktizuje jako prase a na všechny je hnusná, furt je to tady chlup a tady je chlup a pořád se takhle na něco stěžuje, nikdo tam chlup neměla, ona tam měla za celý večer 3 chlupy v jídle. On to tam padá z hlavy asi. A, no prostě všem dala zatím 2 body, ale naštěstí nevyhraje. Což jsem teda ráda, jako fakt jsem se bála, aby jí nedali jako víc bodů, ale naštěstí pořád poslední z těch třech už co vařili, tak je poslední, tak naštěstí. Ale jinak to přeju asi tady tý paní. Tady tý starší. Taková sympatická. Nebo i tady ta mladá holka, taky byla docela šikovná. Vůbec tady to, no to je něco strašného prostě, jak ona se chová. Jo, to nejím. Já nejím cibulu, ale druhý den ji dala do jídla úplně do všeho.
Jasně. Jí to pěkně vrátili, co jsem teda ráda. No a uvidím, kdo teda vyhraje. Dneska budu zase koukat. A zítra je pátek, jo. Uvidíme. Jinak taky sledujete ulici. Já teda jako s Tomem se na něm díváme a i teďka naprostřeno většinou koukám sama. A s Tomem jenom někdy. Ale na ulici koukáme oba. A docela nás to jako baví. Takový odreagovací, jako není to úplně žádná pecka, jakože jo, že ho netěším se na další díl, ale jako dá se to prostě taková klasika. Dobrý. A já jdu dělat co? Už bych zvala ustlat tu postel. Jo. Nebo můžu jít stříhat nějaký tebity. Nevím, jestli už to teďka teda ukončím, no když tak jako, hele, aby to nebylo zase dlouhý, já už se tady dneska fakt vykecávám hrozně dlouho. Takže doufám, že vás tenhle vlog zase trošku bavil, byl to zase takový prostě o ničem, jak to asi nazvu. Tak jo, mějte se krásně, zase příště, ahoj!